Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Marek Motrukanič. Dnes se nacházím v obci Hořešovičky, kde tento dům za mnou s obrovským potenciálem je právě k mání. Zvu vás na prohlídku. Pergola, bazén a dostatek místa pro děti. Vše se sem pohodlně vejde. Dnešní prohlídku zakončíme před garáží s elektrickými vraty. To je pro dnešek vše, budu se na vás těšit při prohlídce, kde vám všechno ukážu. Mějte se fajn.